Já vás zdravím. Přišly ke mně zajímavé a důležité informace, tak se o ně hned chci podělit s vámi. A tak. Takže, poslední týden u hodně klientů, ale fakt, že u hodně, to znamená, že u každého skoro druhého, třetího, mi začalo skakovat informace, že jim mám vyčistit krev a mezibuněčný prostor. Tak jsem si to trošku nahlížela, protože když to během dne bylo asi třikrát, tak jsem říkala, hele, tohle to není normální. Takže jsem si šla do prostoru pro info a bylo mi sděleno, že ti, co na sobě makají, ve smyslu, že se zbavují starých vzorců, programů, zátěží a bloků, tak vlastně, jak to říct, ve chvíli, kdy já to budu brát tak, jak to mám já s klientama, jo? Nebo to, jak to dělám já, aby se to líp mi teda vysvětlovalo. Takže já vlastně vyřeším tu příčinu, vyléčím, uzdravím, narovnám, uzavřu, ukončím. Tím pádem mohu rozpustit následky, důsledky té příčiny, takže takový ty keci, že mám rozpustit následky nebo takovýhle ty věci, co jsem už opravdu hodněkrát slyšela, to jsou prostě nesmysly. Nemůžete rozpustit následek, nebo respektive můžete rozpustit následek čehokoliv, odstranit následek čehokoliv, ale ve chvíli, kdy nevyřešíte a neuzdravíte příčinu, tak je vám to úplně k prdu, protože během chvíle se to všechno vrátí. Takže takhle. Takže ve chvíli, kdy já tohle to všechno udělám, pak rozpustím, ukončím ty následky, tak vlastně je nechám zmizet, přetransformuju je. A ono to odchází přes to fyzické tělo i na té energetické úrovni. To prostě odchází do prostoru, ta energie se mění v něco jiného a frčí dál. Tak, jenomže ta příčina, byť je na energetické úrovni, to víme, že na energetické úrovni vždycky to tam začíná, tak v podstatě ta energie je jakýsi energetický kód. A ten energetický kód v nás zanechává jakýsi otisk. Takže já přesto všechno, že tohle to krásně jakoby udělám, uzavřu, blablabla, tak nám tam zůstává původní energetický otisk starého programu zátěží bloků, blablabla. A ten se nám ukládá, to se mi ukázalo, že se ukládá v krvi. Takže mě se u těch klientů ukázala a bylo mi řečeno, že to je v krevním řečišti. A že to má pak tendence deformovat krevní destičky. Se mi ukázalo jako jakýsi štěpení, jak kdyby se roztřepily. Já nejsem doktor, takže ani biolog, ani bůh ví co. Mikroskop taky nemám, takže nevím, jak ta krev jako funguje, jak to vypadá, jestli je tohle to vůbec jako možný. Někdo řekne, že to je nesmysl, kdo tomu asi rozumí. Ale mně se to tam opravdu ukázalo tak, že to způsobuje problém s krevními destičkami a že jakoby má to tendence jako poškozovat, jako překrucovat, jako kdyby se mačkali, tak se deformujou. A i se mi ukázalo fakt, kdyby se měli jakoby štěpit, roztřepovat na konci. A takže bylo mi to pak, abych to líp pochopila, mi byla ukázána řeka, která jako normálně plyne řeka a která byla zadělaná bordelem. Normálně v ní, jako kdyby v ní plavaly odpadky. A to se mi právě ukázalo, že vlastně bytosti, které se sebou pracují, nebo já s nima, nebo jo, protože každý máte i někoho jiného, nebo sami se sebou pracujete, takže tyto bytosti, že v podstatě, i když se těch programů zbaví, tak tam zůstává ten energetický otisk toho původního programu, starého zátěže, a zanáší nám krev a buňky. Tomu za chvíli. Takže k té krvi v podstatě tam jde o to, aby se tyhle ty staré původní kódy, které tam plavou a zanášejí nám krev, aby se odstranili. Tak, když pominu, že to dělám teda i na energetický úrovni, to je jasný, že to tam teda energeticky jsem všem vyčistila a tak dál, tak mi ještě včera přišla informace další a to je, že tohle to jenom stačit nebude, ono vždycky se to musí propojit, energie, fyzická úroveň, takže to je vlastně
logický, takže ještě na té fyzické úrovni je dobré, aby všichni, co se sebou takhle makají, si teďkon nasadili buď kopřivu, anebo vilkakoru. Že tyhle ty dvě věci mi tam přišly, kopřiva mi přišla úplně okamžitě na prvním místě a ta vilkakora, ta je, ta má daleko sáhlejší účinky a je opravdu pecková na všech úrovních. A i ta vilkakora teď vlastně se bude hodit, protože ona i pracuje s trávicím traktem. Víme, že teď jsou velký problémy se žaludkem, takže určitě. A co je úplně peckový, je, že je dobrá na imunitu. Je to velmi silný antioxidant a právě pracuje perfektně s krví a s krevníma restičkama. A je protizánětlivá, takže jako na všech úrovních jako pecka. Kopřiva je stará dobrá kámoška, takže tam jako není co řešit, myslím, že kopřivu v tomhle směru známe všichni. Tak tohle to je, co se týče krve. A potom to samé v podstatě se mi ukázalo s mezibuněčním prostorem. Je pravda, že krev jsem si nikdy jako nečistila sama sobě, ale mezibuněční prostor už několikrát a to z jednoho prostého důvodu. V podstatě to, ty programy, ty bloky a ty vzorce a tohle to všechno vlastně my máme zapsaný v DNA. DNA buňky. A takže ve chvíli, kdy já ty programy a bloky všechno, no, tak to z těch buněk vlastně odchází pryč. A jde to přes ty buňky, jo, někde je to prvotní a pak to blablabla, až to prostě odejde úplně. A přes x vrstev. A přes ty buňky, protože to je vlastně v tý buněční, na té buněční bázi, tak tam se mi právě ukazuje to, že jak to odchází z té buňky, tak ten otisk energetický, který jsem před chvíli vysvětlovala, zůstává na povrchu té buňky. A tam se mi to zase pro změnu ukázalo jako kamenec, jako vodní kámen. Jo, takže vlastně to zůstává a znečišťuje, zabaluje tu buňku tímhle s tím jakoby prachem, kamencem energetickým, nevím, jak to říct. A co se děje? No logicky, když ta buňka je prostě nějaká a ona se postupně zanáší, takže se vlastně zvenku zvětšuje její objem. To má za následek, že se zmenšuje mezibuněčný prostor. To má neblahý vliv na nás. Za prvý to způsobuje, mě se tam ukazuje, že to způsobuje velkou únavu, ale je to takový, jsme jako takový těžký, zpomalený, těžkopádný, jako by ty reakce jsou pomalejší na všech úrovních. A jak říkám, je to i hodně o té únavě a dokonce mi tam k tomu přišlo i ta váha, že ta váha s tím souvisí taky. Protože představte si, že je takhle obalená každá buňka. Takže asi si to umíme představit, jako tisíckrát nic umořilo vola, ale zároveň to je i o nemocích, protože ta buňka pak jakoby taky se začíná deformovat, nemůže fungovat správně a tak dál. Samozřejmě vím, že ty buňky se obměňují, regenerují, každý orgán se má nějaký určitý období, ve kterém se regeneruje, celý se vlastně jako znovu zrodí, ale ty buňky, ten mezibuněční prostor je prostě potřeba čistit. A bylo mi řečeno, že ten, kdo na sobě pracuje a maká a prostě žije tímhle s tím způsobem života, takže tohle to by měla být nějaká jakási energetická hygiena, kterou budeme dělat jednou za půl roku. Minimálně jednou za půl roku. Ale vzhledem k tomu, že vlastně, když to vemu zase k sobě, tak já vlastně s klientama se potkávám vždycky po 3 týdnech, protože těch 21 dní přesně trvá ten energetický proces v tom poli, kde se to všechno přenastavuje, právě odstraňuje, překódovává a i 21 dní trvá mozku, než si vlastně změní program. Jo, takže tam je to na všech úrovních krásně 21 dní. Může se samozřejmě i dřív, ale já to fakt mám nastavený takhle, že těch 21 dní mi vyhovuje, protože já, když bych tam lezla třeba dřív do toho energetického pole, tak se tam budou ještě plácet nějaký ty staré věci, staré programy, ale já už můžou být dávno jakoby hotový, akorát prostě jsou v procesu odstraňování, nicméně já je tam ještě uvidím, mohlo by mě to mást, mohla bych s nima znova začít jakoby pracovat, je to zbytečný,
Myslím si, že ty 3 týdny je adekvátní a kolikrát to ani je ještě za díl. Takže tak. A hlavně je to, potom by to mohlo být i zatěžující a ne každý by to unes. Já vím, že sama říkám, že se sebou makám každých 14 dní, bylo v období, kdy týden, co týden. A tak je pravda, že to fyzické tělo jako jelo o 106 a byla jsem i mrvére, nemocná. A jak to skrze mě odcházelo, možná, že bych si dala víc času a dělala to jednou za měsíc. No a to jsem já prostě, já to potřebuji mít všechno hned. Takže tak. Tak, co z toho vyplývá? Že mně se ukázalo, že každý by vlastně jednou za čas měl udělat tu očistu toho mezibuněčního prostoru i té krve. Samozřejmě každý. Ten, kdo se sebou pracuje, na sobě pracuje, odstraňuje ty bloky a zátěže, tak tam by ta hygiena měla být častější, mohla by být i klidně jednou za měsíc, ale minimálně se mi tam ukazuje, že to stěžejní, jako takový ten deadline, je jednou za půl roku. Takže to je možná i důvod, že proč s klientama, s kterýma pracuju další dobu, proč to tam teďkon se mrská jak Baťa cvičky, protože to je opravdu až jako neuvěřitelný. Bylo mi řečeno, že vám to mám předat dál. Samozřejmě, že ten, kdo si s tím neumí poradit, tak mi může se ozvat a můžeme udělat jenom jednorázově tohle z toho. Nicméně ten, kdo nechce nebo nemůže z nějakého důvodu, ať už finančního nebo jakýhokoliv, se ozvat, může to vyřešit na ty fyzické úrovni, to vám taky hodně pomůže. Samozřejmě ta energetická, říkám, tam je to prvopočátek, ale myslím si, že ty byliny prostě pomůžou taky. Jo? A co mám v plánu, určitě je udělat meditaci na čištění mezibuněčního prostoru. Na to se těším, protože tam se mi hned ukázalo, jakým směrem mám jít. Ještě jsem se teda nerozhodla, jestli dám jenom hudbu a do toho vložím energii, a nebo jestli tam dám nějaký postup vizualizace, uvidím, ještě uvidím. A tam to taky bude, ta meditace se moc používat samozřejmě opakovaně, protože říkám klidně každý měsíc podle potřeby a dá se s tím krásně pracovat. Jo? I ty, co prostě řeknou, hele, já tyhle schopnosti nemám, já tohle to neumím, tak stejně není problém, jakoby ta meditace vás tam navede, nebo respektive ta moje energie, kterou já tam vložím, ten kód, tak ten to vlastně udělá za vás. Asi i za mě. Ale ukázalo se mi, a bylo teda jako mi řečeno, nebo já nevím, jako trošku tam jsem se s nima jakoby ne dohadovala, to je jako silné slovo, protože jsem myslela, že to udělám i na čištění krve a tam mi bylo teda řečeno, že tímhle s tím způsobem to udělat nepůjde, že tam je to jakoby hodně specifický a že tam se to nedá udělat jakoby šmahem, že ten mezibuněčný prostor je takový jakoby, nemůžu říct, že u všech stejný, ale je to tam na nějaký určitý rovině, nějaký úrovni. Ale že ta krev je u každého, jako tam jsou, je to tam nějaký jako specifický, a teď mi přišlo, že by to mohlo dojít jako k poškození těch krevních destiček, že bych to nedokázala udělat pro takový velký rozsah, že tam se to musí dělat individuálně. Takže tu krev takhle ne, ale tam můžete použít velkakoru a můžete použít kopřivu a ten mezibuněčný prostor udělám tu meditaci, ale samozřejmě můžete s tím oslovit i mě a ti klienti, co ke mně chodí, tak někteří už vědí, těm už jsem to dělala a u ostatních tam prostě na to dojde. Jo, tam to dělám jako aktuálně, víte, že se prostě napojím a je mi řečeno, co mám udělat. Takže tak, no já myslím, že jsem to tady dneska jako odhrlila všechno, co jsem chtěla. Jo, ještě k tomu odpojování mi teďkom přišlo, že hodně jste mi psali, že vám to odpojení pomohlo, za což jsem velmi ráda. Tohle tu metodu můžete použít kdykoliv na cokoliv. Když se budete cítit nějak jako delší dobu, že něco není v pořádku a budete mít pocit, že to není vaše, zkuste se odpojit nebo požádat o vyjmutí z toho energetického kolektivního čištění a dopadne to buď tak, že se vám to povede, anebo že se vám to nepovede. A pravda je teda ještě taková, že se můžete odpojit i blbě nebo neúplně, takže s tím taky můžu pomoct, ale zatím je vidět, že to jakoby docela hodně pomohlo hodně lidem, tak to jsem opravdu moc ráda. A tak, a ještě jsem něco chtěla a teď už ale nevím,
Nevím co. Já ještě určitě natočím jedno video do Vánoc, minimálně to bude nějaký vánoční pozdrav, kde vám budu chtít poděkovat. No tak teď jsem vykecala pointu, ale nevadí. Takže tak, no. No já to ukončím, protože už mi nic nechodí a takhle to bude zřejmě stačit 15 minut a to jsem si říkala, že to je na 2 minuty. No, mějte se krásně, užívejte sněhu a opatrujte se.